Tak jo, hele, další věc, na kterou jsem se tě chtěl zeptat, jsou agenti. Jestli bys mohl říct, pod jakým agent, nebo jakýho jsi měl agenta. Ne, já vlastně doteď, jakoby i po konci řekněme jako kariéry, spolupracuju s Jiřím Stejskalem z agentury MSG, který se o mě vlastně staral od těch 14 nebo od těch 13 let prostě, jo. Po celou tu dobu. Prošli jsme spolu špatný, dobrý, ale vždycky mi zůstával strašně, strašně jako oporou. A musím říct, že jako opravdu pan Stejskal je jeden z nejčistších, nejlepších a nejčestnějších lidí ve fotbale, s jakýma jsem se kdy potkal. Jo. Opravdu jako všechna čest. A jsem hrozně, hrozně vděčný tomu, že tenkrát vlastně to za mě samozřejmě řešil taťka s mamkou a že tenkrát nepodlehli nátlaku z těch větších firm, že jo, ze Sport Investu od Nehody a od Pasky a opravdu jako volili rozumem a i takovou jako cestu lidskosti, že to tak řeknu, a zvolili právě pana Stejskala, protože se tím jakoby vytvořilo velký pouto mezi náma, že i vlastně teď po tom konci té mý kariéry spolu pořád jsme v kontaktu, spolupracujeme spolu a je to prostě skvělý vztah, který spolu máme, jo. Takže pan Stejskal, skvělá volba, skvělá volba. No a Nebo no. obecně tyjo, k agentům je to takový choulostivý téma, no. Je to samozřejmě choulostivý téma, protože spousta hráčů si na ně stěžuje, že se o ně jako nestarají, že nejsou schopní jim nic domluvit a takhle, jo. Ale já jsem vždycky byl toho názoru, že pokud by ten hráč na to měl, tak by vlastně ten agent ani nemusel nic domlouvat, jo. Takže to je první věc, kterou jsem chtěl říct, že vlastně ty agenti by neměli být nástroj toho, že by měli něco domlouvat, respektive něco schánět. Oni by pak měli domlouvat jenom podmínky a vést jako jednání. Jo. Neměli by nabízet hráče jako housku v regálu v Lidlu. Jo. Takže to je takový první názor. A samozřejmě je to opravdu jako složitý a choulostivý téma, protože spousty hráčů se naopak jakoby dostali třeba do ligy nebo takhle kvůli dobrý práci a dobrým vztahům těch agentů a těch manažerů, jo. A bohužel už dnešní fotbal mně se jeví v obraze toho, že ta hra agentů, ta zákulisní hra těch agentů je větší a vlivnější, než by vůbec měla být, jo. Protože spousta dobrých, pracovitých hráčů strádá v nižších soutěžích nebo na lavičkách kvůli tomu, že agent horšího hráče má větší vliv, jo. A to si myslím, že není správně, ale na druhou stranu vůbec nevím, jak tohle kolo zlomit a dostat se z něj, jo, protože už jsme podle mě v takové spirále, že jako bude hodně těžký z ní vystoupit, jestli se to vůbec někdy povede. Teď momentálně si myslím, že se to jako nemá šanci jako podařit z této spirály vůbec vystoupit, jo. Protože nechci zmiňovat jako korupci, to nechci nikoho obvinovat jako z nějakých úplatků a tady těch věcí, jo, to vůbec, ale je to tak, že ty agenti prostě vlastně jsou s těma trenérama jako kamarádi, jo. A když se prostě sejdou někde na nějakým kafi a agent třeba zmíní, hele, já teď mám prostě jako jednoho kluka bez angažmá a to, a ten trenér prostě vyloženě třeba z kamarádských vztahů jenom řekne, hele, tak mi ho dej, tyjo, já si ho jako vyzkouším, jo, já ho zkusím. A z těch kamarádských vztahů vlastně vznikne to, že třeba odchovanec toho klubu, který by jinak třeba do té přípravy s tím A týmem šel, tak zůstane v Bčku, protože prostě z přátelských vztahů si na zkoušku vzal trenér hráče odjinud
kvůli agentovi, jo. Takže tahle ta politika kolem agentů a manažerů je samozřejmě jako problém, ale je to dvoustranný, no, protože samozřejmě nemají s tím problém ty hráči, kterým to hraje do karet, jo. Takže tohle je složitý téma hrozně. No a jinak, ty jsi říkal, že s tím panem Stejsklem furt spolupracuješ, a kdyby si mu říct konkrétně, jak s ním tedy spolupracuješ? Konkrétně s ním spolupracuju, ono to vlastně celý vzniklo tak, že jsem šel panu Stejskalovi z očí do očí oznámit, že teda jako končím s fotbalem, a on jako první věc absolutně neřešil jako důvody a to, ale on to prostě vzal tak strašně hezky a zeptal se mě: a potřebuješ ode mě něco? A já říkám: pane Stejskale, já bych od vás jenom jako chtěl slyšet to, že to chápete a že mě i tak máte rád. A on říká, že to je prostě, on mi právě řekl, že to je samozřejmý a že už dlouho o tom přemýšlel, že mi chtěl nabídnout, že bych po konci kariéry pro něj dělal jako skauta. Takže touhle formou my jsme s panem Stejskalem slovně domluvený, že budeme takhle spolu spolupracovat. No. Respektive já pro něj budu dělat tuhle práci. No, no a teď kousneme konečně do toho kyselého jablíčka a zeptám se tě tedy, co tě vedlo k tomu ukončení fotbalové kariéry, no, když to řeknu takhle teda. Já bych hlavně jako na začátku chtěl říct, že to nebylo nic ukvapeného a unáhleného, to rozhodnutí. Rýsovalo se mi v hlavě už poměrně dlouhou dobu, už počas jakoby angažmá v Ústí. Nicméně furt jsem tak jako živil trošku naději, že tímhle tím si prostě projdou všichni, nebo většina, a že se to nakonec zlomí a to. Ale vlastně to bylo tak, že mě vlastně fotbal jako úplně přestal bavit, jo. Úplně mě to přestalo bavit a vlastně já jsem se jako přestal těšit na tréninky, přestal jsem mít vlastně radost z té hry. A došel jsem jako k názoru, že tohle se prostě, ten fotbal se jako nedá dělat bez toho, aniž bych to měl rád, aniž bych to chtěl dělat, jo. Takže to byl jeden důvod, a druhý důvod je naprosto jako jednoduchý, že jsem prostě nebyl tak dobrý. Prostě jsem nebyl tak dobrý a už jsem o sobě začal i pochybovat, že někdy vůbec budu tak dobrý, ale za to si můžu jako sám, protože já jsem nikdy k sobě nedokázal být tak zodpovědný a jak by bylo potřeba, protože vždycky mi to všichni říkali, že z toho talentu, který jsem teda měl, jako nebudu žít věčně a že to někdy prostě odejde, že mě ty kluci doženou a pak budu muset ukázat, jakoby, že umím být pracovitý, umím i zatnout zuby, a to já jsem prostě jako nedokázal. Já jsem nedokázal být sobě tak zodpovědný, nedokázal jsem trénovat tolik navíc, nedokázal jsem držet třeba i stravu kolikrát, jo. Já jsem měl období, kdy jsem opravdu třeba potřeboval zhubnout, a než jsem se do toho jako dostal, tak prostě bylo pozdě. Prostě bylo pozdě. Takže v tomhle jsem vlastně tak trošku i zklamal sám sebe, že jsem vlastně v sobě nedokázal najít určitou jako míru sebereflexe, sebezodpovědnosti. A ve finále to byl vlastně začátek všeho. To byl vlastně začátek všeho, protože tím samozřejmě padala moje výkonnost, padal o mě zájem a pak se to na to nabalilo a vyústilo to v to, že jsem byl jako, nechci říct na pokraji, ale měl jsem nejlíp nakročeno k tomu, abych zažil jako syndrom vyhoření. No. Takže v tom byly samozřejmě asi zapojené i deprese, že jo? Tak,
asi ne ty pravý deprese, že jo, ty co se léčí psychiatrii a jo, takhle, to tak to úplně asi, ne, ale ale tam jako bylo opravdu jsem, psychickýho prostě. ano, opravdu jsem upadal do letargie, vlastně kromě fotbalu mě nebavil pomalu ani normální život, jo, já jsem po tréninku lehnul, zapnul jsem Xbox a nic jiného jsem vlastně nevnímal, jo. Takže i jako složitý to bylo, co se týče třeba vztahu s mojí přítelkyní, který jsem teda do dneška vděčný, že to se mnou zvládla, protože já jsem byl jako chvílema opravdu na facku. Ale moc mi jako pomohla, takže tý jsem opravdu hodně vděčný. A samozřejmě teda druhá věc je to, že mi obrovsky jako pomohla rodina. A jak se říká, že rodina je základ všeho, tak já jsem se o tom přesvědčil, protože tak jak byly, jaká byla, jakou mi byly oporou moji rodiče a ségra, tak to jako jsem byl opravdu na měko. Opravdu jsem byl na měko a jako mám je prostě strašně moc rád a doufám, že jim to někdy tohle budu moct oplatit, protože v tomhle období opravdu jako ta rodina je všechno. A zjistí to opravdu člověk, až když je jako v prdeli, řeknu. Jo. A o tom já jsem se jako přesvědčil, protože já jsem opravdu v prdeli byl a že jsem byl opravdu v prdeli, jsem poznal, až když jsem si přiznal, že ten fotbal takhle jako nebudu dělat a že jsem prostě skončil s tím fotbalem. Najednou se mi prostě jako vyčistila hlava, najednou jsem měl zase radost a když jsem si vzpomněl, jak jsem na tom byl třeba před měsícem, tak jsem si říkal, tyhle, to byl fakt jako průser. To byl fakt jako průser a naštěstí teda, teď už můžu říct, že naštěstí to dopadlo tak, jak to dopadlo, no. No a ještě to upřesníme, skončil si tedy někdy, já nevím, na konci května nebo nějak v květnu prostě. Ano, ano, ano. A vlastně ty jsi měl ještě jako smlouvu nějak ze Slaví, nebo? Měl jsem smlouvu jak se tohle Slaví, probíhá, ale víš, třeba jako? Ono to vlastně neproběhlo nijak, protože ta sezona na konci května končila a vlastně pak už jsem měl jenom jeden měsíc smlouvu. Jo, takhle, jo, to by končila ta smlouva, jo, aha. No, jo, ta smlouva končila, takže tam nebyla potřeba žádná politika. No spíš by to bylo zajímavější, kdybych měl ještě třeba na 3 roky smlouvu, víš, jako. To by bylo zajímavější, ale to není můj případ, takže, takže já jsem ve finále přišel ve správný čas s tímhletím. Nebo mě takhle. Mě ta smlouva se Sláví končila, takže tam nebylo potřeba řešit nějaký politický, jako čachry machry, no. A ještě prosím tě, ty jsi v tom Ústí byl sezónu? Nebo půlku? Jo, půl sezóny. Půl sezóny. Půl sezónu. A v tom Varsdorfu tam jsi jako šel taky na hostování, ale v podstatě si tam už asi ani moc nehrál, veď? To už jako bylo asi na tom zlomu, že? To už byl opravdu zlom, no, protože ono to angažmá v tom Ústí původně bylo domluvený tak, že tam půjdu na roční hostování. Protože já jsem tam odcházel na to hostování ze Slavie jako v celkem dezolátním stavu, jo. Zanedbanej, takovej nevyhranej, že jo, chyběla mi herní praxe a to. A se sportovním ředitelem, s Petrem Heidenreichem, jsme se bavili, jsme se taky znali jako dost dlouho a bavili jsme se, že podzim pravděpodobně bude takovej, že si mě spíš jako budou připravovat a měl bych to, co ve mně je, bych měl pak ukázat spíš třeba na jaře. Jo? Takže já jsem si v Ústí úplně ještě nedělal hlavu z toho, že bych třeba nehrál, protože jsem věděl, že můj čas by měl ještě přijít na jaře. Jenomže nikdo nepočítal s tím, že odejde trenér Jaroší v zimě. A tam se teda změnilo trenérské vedení, přišel pan Jarolím, a to asi způsobilo i to, že jsem, nebo takhle, no, že ta spolupráce s tím Ústím byla prostě ukončená. No, byla prostě ukončená. Což mě teda trošičku zasáhlo,
Dokonce ten telefonát od pana Heidenreicha o tom ukončení jsem vzal u své přítelkyně doma, když jsem teda uronil slzičku před její maminkou. Což mi do dneška je trošičku trapný, ale dejme tomu. A bylo mi to opravdu líto, protože v tom Ústí jsem cítil, že by to mohl být takovej restart. Protože v tom Ústí já jsem se cítil fakt dobře. Zase po dlouhý době jsem se cítil dobře a doufal jsem, že by to mohl být takovej jako zase restart. A tohle teda byl jako velký zlom. Už tou dobou jsem panu Stejskou, já jsem potom hned volal po tom telefonátu, co mi volal pan Heidenreich, jsem hnedka volal svýmu agentovi, že mi tohle prostě oznámili. Brečel jsem mu do telefonu a říkal jsem mu prostě, že s fotbalem končím, že už to prostě nechci zkoušet dál. A on mi teda řekl, ať se uklidním a jestli to takhle budu cítit i jako bez emocí, takže to samozřejmě vezme a prostě to tak bude dál. A o dva dny na to mi pan Stejskal volal, že je možnost jít do Varnsdorfu na hostování ze Slavie ještě, protože jsem měl samozřejmě smlouvu ve Slavii. Vlastně. A já jsem to zvažoval celkem dlouho, asi 4-5 dní, nebo celkem dlouho, no, jako 4-5 dní jsem to zvažoval a nakonec jsem teda řekl, že tomu dám ještě teda šanci poslední, protože bylo dohodnutý, že když se to vyvrbí tak, jak by mělo, tak podepíšu potom smlouvu ve Varnsdorfu. A nevyvinulo se to, no. Nevyvrbilo se to, nastoupil jsem tam a v přípravě jsem si říkal, že by to mohlo být fajn. Trénoval nás pan Drsek, říkal jsem si, že by to mohlo být dobrý, ale nebylo to dobrý. A nebylo to dobrý ani z mojí strany, ani ze strany Varnsdorfu. Protože nemyslím si, že tam jednali jako úplně fair. A nejenom se mnou, ale jo, nejenom se mnou. Ale to už je takový, jako že je možný, že prostě ze mě mluví trošku křivda, trošku zášť. Takže počkej, myslíš to v tom smyslu, že jsi tam byl furt jako na hostování v té Slavě, že ti třeba jako, když to říká, nedali pořádně čuchnout, nebo? Tak, no, tak. A hlavně spíš to bylo trošičku i mazání takového medíčku kolem pusy, protože to bylo v tréninku furt jako super, všechno dobrý. A do zápasu nic, jo. Do zápasu jsem naskočil vlastně asi do dvou a v tom jednom hnedka asi po 3 minutách jsem nahrál na góla a tak jsem třeba doufal, že aspoň tím bych třeba trošku přesvědčil, ale vůbec, tam prostě byla jasná sestava, přesto nejel vlák. No, no počkej, a ten Varnsdorf jako o tebe vlastně ty byli zájem, ne? Když tě chtěli na to hostování. No, jako jo, no. A právě proto mě jako zklamalo, že proč si mě tam jako teda vlastně brali, když jsem pak nehrál, jo? Víš, jako... No ono o těch, víš co, ono, to je taky téma, že prostě ty hráči na to, když jsou tam jenom v tom týmu na hostování, tak je na ně jako pohlíženo jinak prostě, no. Jo, tak to je jasný. Ale na druhou stranu, ze začátku to bylo prostě, my jsme fakt byli s panem Gabrielem, s tím šéfem vanzorského fotbalu domluvený, že já tam jako podepíšu smlouvu. Jo, takže na mě už... Jo, počkej, ty jsi jako, že ti končila smlouva ve Slavii teda. Končila smlouva ve Slavii. No a to je možná taky další téma teda, no. A bylo předem domluvený, že po tom konci té smlouvy podepíšu smlouvu ve Varnsdorfu. Jo, takhle. Takže, a to byl vlastně takový rozhodující impuls toho, že to teda ještě půjdu zkusit ten fotbal. Takže v tom Ústí byl jako ten definitivní, nebo definitivní zlom. Pak se ještě jako by šel to Varnsdorfu, ale to Ústí, jako by po tom Ústí to byl asi nejsilnější moment. Ano, ano, určitě, určitě. Po tom Ústí to byl nejsilnější zlom. No. To se ve mně opravdu něco hnulo a byl jsem opravdu, opravdu z toho špatnej. A to byl asi jako to byl největší zlom, no. Největší střípek celý tý mozaiky toho konce té kariéry, no. No počkej, a ještě bych teda se chtěl vrátit k té Slavii.
Nebo vezmeme to takhle, vezmeme to, ty jsi, jak jsi měl tu smlouvu s tím Adidasem, to byl rok 2015, že jo? Mhm, ano. Takže ti bylo, bylo ti 15. 15 a bylo ti 15 a v podstatě si šel pak v roce 2018 do Slavie a tam si teda podepsal smlouvu na 3 roky, říkáš teda. Ano, přesně tak, přesně tak. No a dejme tomu, že jsi byl, já vím, že tak ty to asi nemůžeš říct, aby to neznělo nějak namyšleně, ale v tom roku 2015 jsi byl z České republiky asi brán jako za jednoho z největších talentů tady, dejme tomu. Jo, asi, asi. Když to řekneme takhle, hele, zase ten Adidas by ti to asi nenabídl, kdybys nebyl dobrý, jo, když to řekneme takhle prostě. Jo, asi no. Jo. Diváci prominou, nebo posluchači. Že... No a takže si podepsal smlouvu na 3 roky ze Slaví. No a asi i ta Slavie tě v podstatě brala jako nějakýho talenta, ne? Jinak by tě asi nepodepsala. To mě bralo jako velkýho talenta asi, no, protože hnedka vlastně po tom, co jsem naskočil do přípravy s juniorkou tenkrát ještě, tak jako po 3 dnech měl pan Trpišovský v A týmu zranění a asi po 3 dnech, co jsem trénoval v junioru, se už si mě vzali do Ačka na zápas, jo. Proti Viktorce Žižkov. Samozřejmě byla to příprava, byl to jako přátelák, všichni byli na vrcholu kondičních tréninků, ale i tak to asi o něčem svědčilo. A možná paradoxně největší jako průšvih, když to tak řeknu, je to, že jsem v tom zápase za to Ačko dal góla, jo. Protože ono teď to zní samozřejmě paradoxně, ale ono asi možná i díky tomu si mě potom pan Trpišovský vzal i na soustředění do Rakouska. A jenomže tam to bylo bohužel tak, že, nebo bohužel, bylo to pochopitelný samozřejmě, že tam jedu jako, nevím jak to říct, nějak kulantně, jako tréninková figurína, no. Jako tréninková figurína, jako sparring pro Ačko, že jo, samozřejmě. Víš, jako kompars. A takže a byli jsme tam nějakých 10 až 14 dní, nevím, nechci kecat, ale já jsem za těch 14 dní prostě nenatrénoval absolutně nic, jo. A taky, že podle toho vypadala ta podzimní sezóna, protože já jsem nehrál kolikrát ani v základu v té juniorce, jo, potom. A tady ten půl rok podle mě trošku jako očernil před očima celý Slávie, celého toho managementu. A bylo to vlastně byl to jediný důvod, no. Byl to jediný důvod to, že jsem prostě v té letní přípravě nebyl tolik natrénovaný a neměl jsem tolik kondice, jak by bylo potřeba. A opět musím zmínit teda svého taťku a pana Stejskala, protože tohle stejný už se mi stalo jednou v Teplicích, když jsem byl v 15 na soustředění s Ačkem. A taky jsem tam samozřejmě nic nenatrénoval. A taky ta sezóna byla potom úplně na hovno. A opakovali mi, pan Stejskal s mým taťkou, ať neudělám tu stejnou chybu i na soustředění se Sláví s Ačkem. Ať prostě jdu, ať si něco doběhávám, ať jdu za kondičním trenérem a řeknu mu, ať prostě spolu jdeme běhat. Samozřejmě, že jsem to neudělal, protože, jak už jsem mluvil o té své pohodlnosti určitý nebo nedostatečný zodpovědnosti ke mně samotnému. Jsem to samozřejmě neudělal, užíval jsem si tam ten luxus, ten komfort těch hráčů Ačka a dopadlo to tak, jak to dopadlo. No. Dopadlo to prostě na hovno. Hrál jsem půl rok úplně na hovno a další půl rok jsem hrál trošičku míň na hovno. Takže když to řekneme nějak, no tak tě v podstatě ta Slávě zkazila, by se dalo říct, jako nějakým způsobem. Ani ne tak Slávě, jako já sám sebe ve Slávě. Ze jo, začátku. Takhle bys to chtěl říct. Ze začátku. Takhle bych to chtěl říct. Já o tom postupu dalším bychom mohli mluvit snad další hodinu, protože potom vlastně začal tým B, že jo, zrušili se juniorky, no, začala Bčka. A šel k nám trenér, přišel k nám trenér Hiský a ze mě z útočníka najednou udělal prostě levýho obránce. Jo. Cože? No,
Takhle nějak jsem reagoval, přesně jak ty. Ale to, a to už je potom zase kategorie sama o sobě, že já jsem prostě, já jsem v životě nebránil, tyhle. My jsme dostali v zápase 4 góly a z toho 5 šlo přeze mě, přes moji stranu. Já jediný, co jsem z toho levýho beka dělal, tak bylo, že jsem útočil. Prostě já jsem vůbec nevěděl, co v té obraně mám dělat. Jo, ale zas na druhou stranu bylo hezký, že se mnou třeba jako snažili se pracovat, snažili mě teda rozvíjet, když už ze mě chtěli udělat obránce, tak ho ze mě opravdu chtěli udělat, jo, brali mě na nějaký defenzivní tréninky a takhle. Jenomže pak právě přišel ten problém, o kterém jsem už tady mluvil v tom rozhovoru, a to byl problém s mojí váhou. Protože já od narození jsem muskulaturně uspůsobený asi trošku víc třeba hokeji než fotbalu. No, mám prostě strašně moc svalů a každý kilo navíc je na mě znát. A s tím jsem se taky potýkal celkem dlouhou dobu a opět se dostáváme k mý pohodlnosti a mý nedostateční zodpovědnosti a nedokázal jsem s tou vahou prostě udělat něco, aby vlastně byli ty trenéři spokojený, no. A abych i já byl spokojený, protože opravdu to pak bylo i znát na těch výkonech, když jsem se prostě rychleji zadejchával, dokázal jsem vyvinout třeba takovou jako lokomoční rychlost a už to taky potom jako nebylo nejlepší, no. Takže problém váha byl taky jako v mojí kariéře celkem významný, no. No a pak vlastně asi nastal ten moment po tom Bčku to Ústí, že jo? A ten Varzler potom teda. Pak po tom Bčku, přesně tak, no, tam potom nastal to Ústí, kdy jsem si říkal, tak jo, tak tohle bude restart, teď prostě všechno vemu a dám to prostě do toho Ústí. Odjel jsem tam přípravu, myslím si, že velmi dobře jsem jí tam odjel, všechno jsem odmakal, všechno jsem odběhal, cítil jsem se na hřišti celkem jako dobře, ale i tak prostě přišel z Bohemky na hostování do útoku Matěj Koubek, který už měl zkušenosti, že jo, z ligy a vlastně do dneška vůbec nemám za zlý panu Jarošíkovi, že mu dával přednost, protože on si to ten Matěj jako zasloužil, on byl prostě na tom útoku dobrý a ještě když vezmu prostě styl ve druhý lize, jo, tam prostě všechno nebo většina to lítá vzduchem do hlavičkových soubojů a hra tělem je strašně důležitá a v tom ten Matěj byl prostě jednoznačně lepší než já. Takže a i prospěšnější týmu. Takže v tomhle byla další jako nevýhoda. Na druhou stranu jsem si říkal, že potom do té jarní části sezóny by mě třeba trenér mohl dávat na Podhrot, na kterým jsem taky strašně rád hrál a párkrát se to i vyzkoušelo dokonce tato varianta, ale pak přišla ta změna na trenerský pozici, no, kdy přišel pan Jarolím za pana Jarošíka. No, když se to tak vemeš, tak v podstatě, když jsi šel z té třetí ligy, z toho slavistického Bčka do toho Ústí, tak to vlastně posun vpřed v podstatě, víš co, když to vemeš do druhé ligy. Jo, určitě, byl to jako posun vpřed. Určitě to byl posun vpřed, na druhou stranu posun vpřed by byl i to, kdybych šel třeba někam do třetí ligy a tam pravidelně hrál. No, tak to záleží pak na týmu, že jo, na konkurenci a tak dále. Já jsem potom ještě ve slavistickém Bčku na nějakou dobu zažil trenéra Marka Jarolíma, ne Davida, ale Marka, což byl jako výborný taky fotbalista, že jo, dlouhou dobu ve Slávii, v Jablonci vyhrál. A Slávie tenkrát nastavila jako koncepci, že chtějí dávat přednost mladším hráčům, než jsem byl já. A pan Jarolí mi to prostě takhle řekl. No. On mi řekl, že by si mě v tom Bčku jako rád nechal, že je vidět, že jsem jako celkem dobrý fotbalista, ale bohužel prostě ze zhora přichází nechci říkat rozkazy, ale spíš takový jako nařízený přání, že aby to hrál prostě s mladšíma. No. A tím se vlastně upeklo celé to hostování do toho Ústí. Ještě musím teda zmínit,
jakoby jednu takovou hezkou povedenou story, kdy vlastně přišel pan Jarolím a z toho levýho obránce mě okamžitě vrátil do útoku, protože prostě viděl, že jako na levýho obránce nepatřím. A hráli jsme, to už byla pandemie, že jo? A hrál se ten Metal Connection Cup, domluvený, jak byla tam Táborsko, Bohemka, Bčka a to. A pamatuju si, že první zápas, co mě pan Jarolím vrátil na hrot, tak mě nasadil do druhé půle a já jsem za ten druhý poločas dal 2 góly. Tak to byla taková hezká story, tak jsem trošku aspoň teda jako tý slávy ukázal, že jako z levýho beka to úplně nepůjde, no. Že prostě opravdu jako patřím na hrot. Ale jak říkám, no, jak říkám, můžu se za to z velké části sám, ale na druhou stranu nemyslím si, že to bylo jenom o mně, ten můj konec té kariéry. Bylo tam spoustu okolních vlivů, jakoby několik i zbytečných lží a vyústilo to teda v to, že jsem jako tu kariéru ukončil. No. No ale ono v podstatě pak z toho slavistického Bčka taky asi ty ostatní spoluhráči museli jít někam na hostování, ne? Ty, co no, nespadali pod nějaký ten ročník, že jo? To je taky jakoby celkem zajímavý téma, protože celá jakoby koncepce té slávy je hrozně zajímavá, jo? Že vlastně pan Trpišovský si vezme do Ačka nějaký hráče. Dal bych třeba za příklad Tomáše Vlčka nebo Michala Vaňka nebo třeba i mě nebo kdo tam byl ještě další, třeba Adam Petrák, jo? A vlastně nikdo v tom Ačku jako není ve finále. Tak si vem i teď minulou sezónu, že jo? Komu dal šanci v Ačku teď a taky tam nikdo není. Jo, přesně, jako byl tam Denis Višinský, Dan Samek, Jurásek třeba taky. No. Matěj Jurásek a ani jednoho z nich on si tam prostě nenechal. Jo, on je všechny poslal do Vlašimi. Jo, že je to fakt zajímavý, tato jejich koncepce, ale na druhou stranu, kdo jsme my, aby jsme o tom pochybovali, jo? Protože ta Slavie opravdu je teďka v České republice odskočeně nejlepší. Jo? Odskočeně nejlepší a tomu Trpišovskému to prostě takhle funguje, tak proč on by to jako zatím měnil? Jo, teď mě jako napadlo, že třeba víš co, dá šanci nějakému mladému klukovi, já nevím, v tom All Cupu třeba, jak dostal ten Višinský, on jich ještě bylo jich víc, teda samozřejmě proti těm Varům. No a on teda ten Višinský dal hat-trick, jo, tak to teda jako by se počítalo, že pak už bude hrát, kdyby hrál za nějaký menší tým, tak bude hrát třeba v základu, víš co, ale bohužel to ve Slavě. A víš, jakoby, že jim dej třeba čuchnout, aby si jako zvykli, jak to vypadá v tom A týmu a pak je třeba pošlou zase na hostování. Ale pak logicky by se třeba předpokládalo, že za ty 2 roky jako už budou v tom A týmu třeba, když budou furt tak dobrý. No, no říkám, tohle se zjistí jako do budoucna. Tohle se zjistí jako do budoucna, protože teďka je na dalším hostování ve druhý lize byl třeba Lukáš Červ. No, ten taky, no, teď je v Pardubicích. A najednou prostě ze druhé ligy jako na hostování, teď jde do Pardubic na hostování, což už je první liga, jo. Takže tam, pokud se chytí v těch Pardubicích, tak tam zase je vidět, že by to tímhle směrem nebo touhle koncepcí jako mohlo fungovat, jo, že postupně prostě ze druhé ligy do menšího klubu v první lize až prostě ve finále do Ačka tý Slávy, jo. Takže tohle zjistíme prostě až postupem času, podle mě. Až postupem času. Ale pak je taky další věc, že plno hráčů, teď už to omezili, že i ty hráče prodali nebo tak, ale třeba změním Jugase nebo Zelenýho, víš, že chodili jenom po hostováních třeba. Jo, jako jo, taky, ale to je jako zase něco jiného, jako, ale to už je trošku z jiného soudku, protože no, tam už podle mě ty trenéři zase pracují hodně i směrem jako zápas od zápasu, když to tak řeknu. Jo. Tam opravdu to už je potom nalajnovaný a ta kádrová politika si myslím, že už je trošku něco jiného než ta mládežnická. Takže, takže tohle bych úplně nechtěl srovnávat. Pan Trpišovský o tomhle mluví v každém rozhovoru v podstatě, jo, že,
že se snaží s tím kádrem pracovat vlastně denodenně na každém tréninku a spousta hráčů do Slavie chodí jenom proto, že je ten Trpišovský prostě rozvinutý jako hráče. Jo. Hmm. Když si vezmete prostě Lukáše Provoda, jak obrovský jako progres pod Trpišovským udělal, tak jako to je určitě, něco neuvěřitelného. Jo. Když si vezmete Tomáše Součka, jo, což už je samozřejmě taky trošičku extrém, ale ten progres je prostě neuvěřitelný. Jo. Ibrahim Traore, jako, jaký udělal neskutečný posun pod Trpišovským, Tomáš Holeš, jo, a mohl bych prostě jmenovat dál, že prostě spousta těch kluků do té Slavie pod toho pana Trpišovského jde jenom proto, že on je prostě rozvine. On je prostě rozvine hráčsky. A to třeba je i hezký příklad třeba Míša Beran, jo. Michal Beran, který ho Slavie koupila z Liberce, stejný ročník jako já, ale nabízeli mu hostování do Liberce a on prostě se rozhodl tak, že pro něj bude prospěšnější, když bude půl rok trénovat ve Slavii, než aby půl roku hrál v Liberci. Jo, což je strašně zajímavý pohled. Samozřejmě taky nevidíme do všeho, že jo, ale navenek to prostě působí tak, selským rozumem, že on si prostě vybral půl rok trénování ve Slavii, než půl rok hraní v Liberci, jo. Hmm. Takže to je taky hrozně zajímavý, taky hodně zajímavý tohle. No hele, tak se asi ještě dostaneme k tomu, aby jsme to taky nějak zakončili. Ono už to takhle bude dost dlouhý, ale rozhodně tenhle rozhovor by si měl každý pustit, protože si myslím, že to bude extrémně zajímavý. Když si vlastně se rozhodnul o tom konci té fotbalové kariéry, tak si určitě asi přemýšlel, co dál, ne? Co budeš dělat teda, když nebudeš hrát ten fotbal? Já než jsem to stoprocentní konec té kariéry udělal, tak jsem už měl připravený nějaký varianty samozřejmě. Bylo ve hře i to, že si prostě udělám vysokou školu, jo. Že se prostě vrátím na školu, udělám si vysokou školu a u toho si budu třeba prostě přivydělávat nějakou brigádu nebo takhle. Na všechny tyhle věci já jsem byl připravený. Dokonce jsem i doma sděloval, že je prostě možný, že po tom, co jsem se živil profesionálně fotbalem, se teď budu živit jako kurýr. Jo, na tohle všechno já jsem byl jako připravený. Hrozně moc jsem se za to styděl říct to jako svojí přítelkyni třeba, jo, protože, ale ne kvůli ní, ale hlavně kvůli sobě, protože já jsem se kvůli tomu sám v sobě cítil strašně poníženě, kdy prostě ten propad by byl obrovský, jo? Z profesionálního fotbalisty na kurýra dáme jídlo, tyhle. Ale i s těma variantama jsem prostě počítal, ale naštěstí tím, že jsem trošku prořízlá huba, teda, což můžete tady vlastně slyšet, a nikdy jsem vlastně nezanedbal nějaký jako lidský vývoj inteligenční, tak jsem vždycky si jako zachovával takovej obecnej, respektive spíš všeobecnej přehled. A hlavně teda co se týče sportu, kdy já jsem byl opravdu nadšenej sportovec a od začátku mě k tomu nenutil, ale tímhle směrem mě ubíral i můj taťka, kterýho samozřejmě taky asi spoustu z vás zná a no, to jsem teda chtěl. Ten pravý sportovní magor. To jsem taky k tomu chtěl dojít, no. opravdu jsem od něj jako odkoukal a naskytla se možnost jít si zkusit živit se jako novinář do Českého rozhlasu, do sportovní redakce. Což jsem teda ani na minutu neváhal. Byla to teda jako moje vlastní iniciativa, kde já jsem volal vlastně tomu šéfovi té sportovní redakce, jestli tato možnost vůbec je, protože Český rozhlas rozjel nový čistě jako sportovní rádio, takže samozřejmě nabírali nový lidi do té sportovní redakce. A tak jsem si říkal, tak jako vlastně proč ne, jako za to, že to zkusím, za to nic nedám. A ve finále to bylo tak, že už po nějakých dvou týdnech nějakého učení
učení se, jak působit na mikrofon a jak působit v té novinařině, už mi nabídli externí jako pozici. Jo. Takže ve finále já jsem v tomhle měl i dá se říct, notnou dávku štěstí. Na druhou stranu si myslím, že jsem si tomu šel i trošku naproti, protože jsem opravdu i trénoval, hodně jsem pracoval s tím vlastním hlasem a snažil jsem se to opravdu jako naučit a natrénovat a teď už dá se říct, že doufám, že jsem jako právoplatný člen té redakce sportovní, no, takže v tomhle jsem měl štěstí i trošku. A ještě musíme zmínit tvého tatínka, kterým, nebo takhle, já jsem to furt nevěděl, jestli je to na 100% pravda. Jako určitě jsem tušil, že to tvůj příbuzný. Ale tvým tatínkem je Radek Šilhan, že jo? Ano, přesně tak. Nebo takhle, já jsem ho určitě zaznamenal, protože pracuje i pro U2 TV Sport, že jo, jako... Ano, ano. Já nevím, jako i komentátor, viď? I moderátor a komentátor, no. Ano, a on má pocit, že i pracuje s tebou, ne, v tom Českém rozhlase. Jo, teďka nově dělá i moderátora toho radiožurnálu Sport. Jo, tak to si myslím, že i nějaký geny máš určitě v té novinařině, no. To stoprocentně. A jako říkali mi to lidi už jako od mých 12-13 let, že prostě tyhle ty pudy, to je špatný slovo, tyhle ty rysy prostě po taťkovi jako by jsem zdědil, no. Že vyjadřovací schopnosti, tak takový, že on taťka je takovej i kolikrát celkem dost jako takový nebojácnej, no. Že prostě na co on se chce zeptat, tak se vlastně zeptá. To je pravda, no. Ale ono ve světě té novinařiny je tohle hodně vážený, jo. Tohle hodně vážený. Nebo tak mi to aspoň přijde, takže a v tomhle je to můj obrovský vzor teďka, protože on na té novinářské scéně udělal opravdu skvělou kariéru, udělal si výborný jméno a je v tomhle oboru opravdu jako dobrý. A mám radost, že k němu můžu vzlížet a zároveň, že mi ve všem vlastně jako poradí. Vždycky, když za ním s něčím přijdu, s nějakým problémem, potřebuju sehnat nějakýho respondenta do rozhovoru nebo takhle, tak on mi vždycky jako vyjde vstříc, pomůže mi, řekne mi, na co se připravit, na co ne. Takže, to určitě takže skvělý, no. V tomhle já jsem vděčnej, že ten taťka je takovejhle. Respektive já jsem vděčnej vůbec za svý zázemí, protože měl jsem jako obrovský štěstí jako na svoji rodinu, protože jak mamka, tak ségra, tak v neposlední řadě i taťka jako fantastický lidi a jsem strašně rád, že mě vychovali takovýho, jaký jsem. Takže pokud někdo máte myšlenky na to, že by vás třeba fotbal už tolik nebavil, tak jako se toho nebojte. Za prvý není to vůbec žádná ostuda, a za druhý, věřte mi, že se vám kolikrát opravdu jako až uleví, no. No, takže vlastně v podstatě, když to řeknu nějak, skončit lepší na vrcholu, než aby zhrál třeba ty nižší ligy. Ale tak to je taky každýho pohled asi, že jo? To je každýho pohled, ale dokud tě to jako baví, tak si to dělej klidně, tak je vlastně... No a tebe už to přestalo bavit v podstatě. No, takže. Jo, ale počkej, a ty jsi jako skončil s profesionálním, ale budeš hrát ještě třeba jako pro zábavu nebo takhle? Ne. Už zatím, nechceš vůbec? Zatím, nebo zatím to? Nebo ono je to čerství v podstatě? Jako zatím. Já jsem nezavřel nad tím jako dveře, ale momentálně na to nemám vůbec jako pomyšlení. A tak ono v podstatě, ale ono třeba za dva, nebo jsi furt mladý kluk, že jo, když to řeknu, je ti 21, tak ono v podstatě třeba za dva roky si řekne, že hele, já bych ten fotbal zase chtěl zkusit a jo, víš co. Jo, stát se opravdu může všechno. Jako momentálně jsem, to asi není. Nezavřel jsem nějak úplně dveře, ale momentálně jako vůbec. Momentálně na to vůbec nemám pomyšlení.
No tak jo, hele, tak abych to konečně ukončil, nebo konečně, samozřejmě my bychom se tady mohli bavit do nekonečna, ale potom by to bylo tak dlouhý, že by to nikdo nedokoukal. Tak já ti moc děkuju, že jsi přijal pozvání na můj rozhovor. Děkuju všem, kteří tento rozhovor dokoukali až do konce. Samozřejmě budu rád, když mi do komentáře napíšete, jaké hosta byste chtěli, abych si pozval na příští rozhovor. A mějte se hezky. Ahoj. Mějte se, naschle. Perfect.